A dovolím si pokračovat dál. Předáme slovo panu podplukovníkovi, inženýru Ivanu Kratochvílovi. Je to vaše. Děkuji. Když budu mluvit špatně, jak je, tak mě prosím hned upozorněte, protože já do mikrofonu nejsem zvyklý mluvit. Jmenuji se Ivan Kratochvíl, jsem podplukovník v záloze a ke své smůle jsem byl určen velitelem československých vojáků v záloze za mír, což je zapsaný spolek oficiálně 6 lidí, kolik je nás dohromady, vám říkám nevím. Bude válka nebo nebude? Kdo si myslíte, že bude válka? Zvedněte ruku, prosím. Kdo si myslí, že nebude válka? A teď kdo nehlasoval? Vy nemáte svůj názor? Vy si nemyslíte vůbec nic? Byl to podraz ode mě, já vím. To je otázka, kterou dneska řešíme v podstatě všichni. Takže začněme trošku s teorií. Říká vám něco jméno Klausewitz. Válka je pokračování politiky, násilnými prostředky. Fajn, krásná věta. Co s tím? Jaký jsou cíle války? Co vás napadá? Proč by se mělo válčit? Proč bych já jako císař, král nebo hejtman Severočeského kraje, proč bych měl válčit? Proč budu zabírat tu zemi někomu? Co potřebuji s tou zemí? Suroviny, výborně. Jaké ještě zdroje můžou být? Dneska se bavíme o energetice, že jo? Takže energetické zdroje. A jaké ještě zdroje? Úrodná půda, výborně. Voda. Co ještě? Lidské zdroje. To všechno, když obsadím, mám k dispozici, můžu využívat. V dnešní době k tomu ještě přibývá jeden faktor, o kterém se nemluví. A v podstatě jsou to 4 slova, která dávají dohromady to, co nám říkala tady paní docentka. Žít na cizí účet. Jaký je rozdíl mezi tímhletím a tímhletím vším dohromady? Velmi podstatný. Když to vezmete jenom pocud, tak to území si připojujete ke svému území a s těma lidma pracujete jako se svým budoucím národem. Tohle znamená, že z toho území dělám kolonii. Vyždímu, vysaju, všechno seberu, co tam je, zůstane tam po mně prostě spálená země. Všechno vyrvat, nenechat nic. Teď se vás zeptám. Slyšeli jsme to od paní docentky, ona mi šíleným způsobem nahrála. Co jsme? Jsme součástí Evropské unie? Jsme součástí Velké říše římské národa německého? A nebo jsme jejich kolonií? Takže jsme prohráli válku, že? Ani jsme nevěděli, jak a prohráli jsme válku. Vrátíme se k bezpečnostní otázce. Teď jsem jenom završil to, co říkala paní docentka. Bude válka s Rusem nebo nebude? Vemte si, že všechno tohleto
Ve vztahu k Rusku platilo do roku 99. Blbý příklad. Rusko mělo 450 tun uranu 235. Veškeré jejich zásoby, což byly v podstatě půlka světových zásob, byla v Rusku. Tehdy se to 93. čtvrtý rok, když se začaly demontovat i hlavice jaderné. Veškerý uran byl prodán Spojeným státům. Víte, jakým způsobem? Na úvěr. Bylo to takzvané samofinancovatelné. Takže jim ho vlastně předali zadarmo. Jo? Vzali si na to úvěr od amerických bank, aby se to mohlo skompletovat a odvést do Ameriky. Takže výsledek byl takový, že se vzali náklady na ten převoz a všechno, tak jim byly 4,80. V podstatě zadarmo. V celém Rusku nebyl uran 230. Rusko v podstatě bylo bez možnosti jaderného výzbroje. Pokračování další. Jenomže v době, když bylo jasné, že se Rusko rozpadne, když už v Dagestánu začali vykřikovat, že zakládají islámský stát, to byl první pokus o založení islámského státu, to není nic nového, to, co dneska vzniká v Sýrii, to už bylo tenkrát. Jelcin udělal jednu věc. Sebral naprosto neznámého šéfa FSB a udělal z něho nechutným způsobem předsedu vlády. Tím způsobem, že byl zasedání vlády, přišel předseda vlády a on mu říká, kam si to sedáte, tam si nesedejte, si sedněte sem. Vladimír Vladimiroviče, vy si tam sedněte. Proč? Potřebovali obětního beránka, na kterého by se hodil rozpad sovětský, teda ne Sovětského svazu, ale Ruska. Sovětský svaz byl rozpadlený. No, řešávě. To je ta úloha těch elit procesů. To je to, před čím sice paní docentka varovala, nicméně hraje to v dějinách obrovskou roli. Někdy. Tyhle ty lidi. Jenom, že do nikoho nevidíte. Takže Rusko se staví na vlastní nohy. Ono sice ještě nestojí na nohách, ale zvedá se. Odmítá tohleto. Chce za to, aby se platilo. Takže proto přišly sankce. Důsledek sankcí, oni mají svoje soběstačné hospodářství. Letos po dlouhé době najednou Rusko exportuje pšenici, když předtím bylo závislé na dovozu, dováželo se všechno. Rusové utíkali do Evropy, kde nic není a oni mají vše. Tak bude válka nebo nebude? Co myslíte? Vezmeme to z vojenského hlediska. Existuje číslice 4. Když máte 14% převahu v hlavních druzích zbraní, máte 99% šanci, že vyhrajete. Tam to 1% je, co kdyby náhodou. Jaký je poměr sil NATO? Ve vojácích, v tancích, v letadlech, v raketách. Je to vyšší než tohle číslo. Rusko nemá šanci, když zapomeneme na příčiny, čistě, matematicky, Rusko nemá šanci jakéhokoliv úspěchu vůči NATO. Nemá. Nemá tolik vojáků, nemá tolik tanků. Jediné, co má a v čem může ještě konkurovat, jsou rakety. K čemu slouží rakety? Je to útočný nebo obranný prostředek? Jak jo? Jak teda? Protože máme protiletadlové rakety, Rusové mají druh výzbroje, který nemá nikdo, a to je pobřežní raketové vojsko. Zhruba 60% raketových vojsk Ruské federace jsou tyhle ty obrané. To znamená, dřepí to na svém území a střílí to někam. Ano, mají
prostředky útoční, to jsou ty zem-zem, jo, strategického dosahu. Průser je v tom, z hlediska Ruska, že všechny jsou dneska v dosahu i taktických prostředků z území Ukrajiny. To, co bylo na Sibiři, dneska je buď zlikvidovaný, srovnaný, v podstatě nepoužitelný. Nehledě na to, že ty stacionární jsou už dávno kosmickým průzkumem vyhodnocený, takže není problém je zničit. V podstatě to, že není válka s Ruskem ještě do dneška, má jednu jedinou příčinu. To jste vy. Ne, opravdu to říkám vážně. To jste vy. Lidi. Nebo my, lidi. Normální. Je potřeba vytvořit záminku k tomu, aby všichni lidi, kteří žijí na území Evropy, byli přesvědčeni, že Rusko je agresor. To je jediný důvod, proč není válka s Ruskem. Protože historicky všichni víme, že Rusko nikdy neexpandovalo, nikdy nezačínalo žádnou válku. Napoleon do Ruska vlíst, došel k Moskvě a skončilo to tím, že kozáci napájeli koně v Paříži. Pak tam vlez Hitler, opět se dostal k Moskvě a skončilo to tím, že Kantária vyvěšoval rudý prapor nad Reichstagem. Řekněte mi jeden případ, kdy začalo válku Rusko. Já jsem takový nenašel. Takže aby se dostali moc tohoto světa zpátky k ruským zdrojům, musí buď udělat převrat státní v Rusku, což konec konců není nic, co by se neskoušelo. Ta dopravní nehoda, která proběhla začátkem září, jestli jste to zaregistrovali, to byl jenom takový výhružný prstíček. Bacha, my na tebe furt jsme připraveni. Možná někdo měl představu, že tam sedí. A nebo se musí začít základní válka. Vracím se zpátky k tomu letomu. Má někdo zájem o jadernou válku? Nemá, protože v případě, že bude jaderný konflikt, tak vlastně se nenaplní cíle té války. Že pokud to zničíte, to území jadernýma zbraněma, zbraněma s rozpadem tisíce let, kdy stovky let tam nebudete moct cokoliv dělat, tak to nemá cenu vést tu válku. Ta válka stojí peníze a ne malý. Tak se zeptal paní docent, kolik to stojí. Takže válka ano, v případě, že podaří se najít záminka. Pro Hitlera to byla vysílací stanice v Glivicích. Tady už tyhle ty pokusy byly, jo? Proč bylo sestřelené ruské letadlo v Sýrii a další a další. A ještě se vás zeptám, když se potáhne na Rusa, kdo z vás bude ochotný tam poslat svoje děti? Nikdo? Teď jsme součástí Evropské unie? Tak jak to, že tam nikdo nepošleme svoje děti? Že se někomu z nás nechce? A chce se Němcům tam jít? Ty má ještě v paměti Adolfa Hitler. Chce se Francouzům tam jít? Ty má si taky ne, že jo? Ty taky ještě nezapomněli, jak tam skončil Napoleon. Tak kdo bude bojovat? Rusama. Kde se berete vojáky proti Rusku?
Islámského státu. Kdo to řekl? Používá mozek. Ne, já ho nehaním, já ho chválím. To je přesně ono, ano. Proto jsou tady vojáci Islámského státu. Kolik blbých Ukrajinců bude bojovat s Ruskem? Vemte si, že oni už 2 roky bojují na Donbase. S jakým výsledkem? Kdo další tam půjde? Už dělali 6 vln, kdy dělali tu mobilizaci. Lidi utíkají do Čech, do Polska, do Německa. Domů posílají akorát peníze. Mobilizace se dělá tím způsobem, že když chytí chlapa, který je ve věku, kdyby mohl být mobilizovaný ve vlaku, tak ho vemou a dotáhnou do rekrutačního střediska. Už se dělají takovýhle svinstva na Ukrajině. Bude takovýhle voják bodovat? Ten zdrhne při první příležitosti. Proč budou bojovat vojáci Islámského státu proti Rusku? Já si myslím kvůli víře, šíření jakoby islámu. To může být, ano, to může být. Co ještě? Vy jste sice vy trošku jiná věková skupina, stejně se dáte tam. Viděli jste film Hvězdná pěchota? Někdo? Děcka vaše na to koukali. Fantastický film. Tam totiž bylo krásným způsobem predikováno to, co pravděpodobně, podle mého názoru, má čekat Evropu. Tam je krásná scéna, kdy, no hlavně kluci se na to koukali, že tam chodí všichni bez šat, holky kluci dohromady, takže to je takový pro kluky zajímavý, líbivý. A ptá se tam jeden druhýho, proč si šla do armády, proč si šel do armády. A holky říkají, já chci mít děti, proto jsem šla do armády. Já chci dělat politiku. Já chci mít volební právo. Řeknu to ještě jednou. Já chci mít děti, tak proto musím jít do armády. Já chci mít volební právo, proto musím jít do armády. Tyhle lidi, kromě ideologie, řekněme, se jim slíbí občanství EU. Ne občanství Německa, České republiky, Slovenska, EU. Oni budou nad lidé. Oni nám budou vládnout. My budeme makat. Od nevidím do nevidím. Když se naše síly začnou krátit, tak nám bude důstojný život ukončen, aby jsme nepříliš ekonomicky nezatěžovali společnost. A budeme šťastní, když jim budeme líbat nohy. S takovouhle vizí oni proti Rusům budou. A budou bojovat jak vy. To, že dělají bordel po Evropě, že osahávají na náměstích naše holky, to je všechno jenom to, aby se upevnil, v nás upevnil pocit, že oni jsou občané první kategorie a my jsme druhá, my jsme otroci, my jsme nic. Oni mají právo, my máme povinnosti. To je to, co se snaží v našich hlavách vytvořit. Co s ním? Dá se s tím něco dělat? Já si takhle trošku rejpnu do našeho pana hejtmana. On řekl 2 věci, nebo vychází ze 2 postulátů. První je,
osobní odpovědnost a to druhé je láska. Prosím vás, lásku si nezaměňujte s pocitem, já jsem happy. Láska otcovská je to, že ten parchant, když něco vyvede, tak dostane zleva zprava. Láska je to, že když člověk potřebuje obejmout, tak ho obejmu. Když je potřeba mu poradit, tak ho poradím, když je potřeba ho nakopat, tak ho nakopu. Osobní odpovědnost každého z nás za to, co děláme. To je to, co se vytratilo ze společnosti a to je to, na čem je třeba stavět. Na osobní odpovědnosti. Takže když to vrátím do současnosti, zvednout zadek, jít k volbám, to je krok první. A když přijdu k té urně, tak musím být přesvědčen, že toho člověka, kterého jsem tam hodil, minimálně je takový, který je lepší než ty ostatní. A pokud možno splňuje tyhle ty dvě věci. Myslíte, že on by dělal něco takový, já ho vidím poprvé v životě dneska, jo? Tak ne, že bych mu dělal tady nějaký promotion. Poslouchal jsem ho stejně jako vy. Ale on tenhle ten kraj miluje. A já jsem strašně rád, protože já jsem se tady narodil. Konečně člověk, který prostě je ochotný něco udělat. Já už ho nebudu chválit, on by se začal červenat. Takže jestli válka bude nebo nebude, záleží jenom na nás. Na to, jestli zvedneme zadek a řekneme dost. Volby, meetingy, demonstrace, petice. Jo, vaříme polištičku, že jsme udělali spolu petici. Jo, tak doufám, že nám ji podepíšete. To je všechno krásné, hezké, dobré. Je potřeba to udělat. Ale je to málo. Protože ty lidi, kteří jsou tam nahoře, co udělají s tou peticí? Vytřou si zadek. Když budeme hulákat na náměstích, my to nechceme, my chceme změnit. Co oni udělají? Zavřou okna, aby nás neslyšeli a pustí si muziku na hlas. Co je donutí, aby začali reagovat, aby nás začali respektovat? Musí být přesvědčení, že to myslíme vážně a že za tím stojíme celým svým životem, celou svou váhou. Musí cítit z nás sílu. A to je na každém z nás. Protože člověka, který respektuje jenom sílu, nepřemluvíte argumentama. On musí pocítit sílu. A vracíme se zpátky k té ideologii. Já jsem jeden čas svého života trávil v uprchlických táborech. Našich tady zařízeních. Migraci. To už je pěkný let pár let zpátky. A ty lidi, takzvaní uprchlíci, reagovali na jednu jedinou věc. Na sílu. Pokud se jim člověk nepostavil jako chlap, tak si s ním doslova do písmene, proměnutě já to opakuji, vytírali zadek. Veškerou pomoc, veškerou snahu o tom my vám přilepšíme, jo? Ten ženský princip opečovávání, to brali jako nutnost, protože to jim dává Allah. Jediný, co respektovali, byla síla. Přetahuju, že jo? Takže prosím vás, zvedněte zadek, jděte k volbám a mluvte nahlas, jasně a zřetelně, co chcete. To, co nechcete, to víme všichni. A co chceme? Žít v míru, se svým jazykem a v tradicích našich předků. Děkuju. Poplukovník Ivan Kratochvíl.